devítku holí. Jo. A ty? Vyselce. Obětování. To je dobrý. No, takže tohle to si můžete vyzkoušet. A my právě jako ten princip synchronicity jako často vysvětlujeme i na takové věci. Můžeme to taky jednou zkusit i před kamerou. Že ty budeš házet minci, ale tak, aby ti někam nespadla třeba do kanálu, nebo aby někam nezapadla. Vždycky jako prostě jako hodíš. A já předtím řeknu třeba, to bude pana. Jo, ty hodíš, aha, plesk, jo, a řekneš vorel. Jo, a zase řeknu po druhé, řeknu pana. Hodíš, plesk, vorel, jo. Zase jako po třetí, řeknu pana. Hodíš, plesk, vorel, jo. No to je ta náhoda právě, jako tohle. Ale když to spočítáme, hodíme to 100krát, jo, tak to už se dá jako statisticky vyhodnotit, jo, a dá se říct, jo, protože správně by to mělo být matematicky, že to bude půl na půl. Jo, že já prostě, když budu různě hádat, jo, tak i když se budu hodně snažit, tak prostě nemůžu uhodnout víc než tu polovinu. Jo. A potom to uděláme po druhý a já si vezmu svoji vlastní minci, jo, to až ušetříme aspoň 2 koruny, tak ty budeš mít 1 korunu a tu druhou. A já hodím jako svoji minci a řeknu, hele, tady padl vorel, jo, ty hodíš jako svoji minci, řekneš pana. Jo, a takhle budeme opakovat, se hodím, jako řeknu pana, ty hodíš, řekneš taky pana. Jo, a ona ta synchronicita právě způsobí, že počet uhodnutých těch hodů je větší, když já používám tu minci právě. Jo, což je jako velmi těžko dá vysvětlit, jo, ale jako trošku se s tím pohrajeme, že jo, tak to zkoumáme, věnujeme se tomu. No a to je právě ta synchronicita, že jo, jako kdyby něco spojilo tyhle ty dvě náhody. Jo. Já prostě budu hádat jen tak mírnik stýrnik, jo, 50 na 50. Jo, vezmu si minci, jo, magnetickou pomůcku a uhodnu to, většinou to vychází asi tak na 54%, jo, a ty 4% to je vlastně jako základ mantické esoteriky. Jo, to znamená, že já když si vezmu karty, jo, a ty se třeba zeptáš, jak dopadne tato firma. Jo, a já kdybych ty karty neměl, že jo, tak řeknu, tak firma, že jo, tak jako znám ředitele, on se rád napije. Většinou tohle, tak myslím, že jako dopadnou jako blbě. Jo, prostě to jako, ale tady kočár, takže jo, se rozjedou. Jenom, že ty si vezmeš karty, jo, a nepřemýšlíš logikou, jo. Řekneš, ano, podíváme se na tu firmu, ale když řekneš, no tak jo, vede to opilec, jo, má tam 2 manažery, co staví baráky rodinný zrovna, že jo, tak ty to musí rozkrát během jako měsíce, tu firmu, jo. No a najednou tam vyjde kočár, jo, a já když si ten jednou princip opatrnosti, jo, a ještě tam máme popstevníka, to nejsou tak špatné karty. Jo, a tady máme vlastně nějakou druhou kartu na štěstí. Holí. Jo, čili ty karty řeknou, fabrika to přežije, jo, tam bude jako v pohodě. Jo. Takže když se někdo bude ptát, jako mám se ucházet o práci v této fabrice, no, tak mu řeknu, proč ne, jako ano. Jo, nebude to tam nic zvláštního, asi se prostě nevyšvihneš někam do nad oblačných výšin, že jo, budeš tam mít funkci, za kterou si taky Nobelovu cenu nedostaneš. Jo, ale nevypadá to na to, že by ta fabrika se natáhla jako během třeba 1 měsíce, nebo že by během 2 měsíců ztroskotala. No, a jak to bude celkově s námi na příští rok, taková polovina toho roku, druhá polovina. Já tady mám 4 mečů. A já tady mám 5 holí, spor. Hmm. Nějaký spor. Ale úspěch. No, pak tady mám poučení. Úspěch 6 disků. 6. A marnost 7 mečů. No, tady mám oprešnou útisků tlak. No, tak asi něco nám tady bude dupat po krku. Jo, je tam i ten spor, že jo. Je tam možný, že to nebude tak veselý rok, jako byl tenhle ten 2016, takže 2017, když je tam ta 17. Takže to bude takový prudší. No nic, tak čau. Ahoj.